Ačko, daleko od toho ten šty, mám čerstvou maniku. Když za to jsem moc ráda kvůli tobě. Taky kvůli tobě chtěla jsem celý učitele. Konečně jsem nalezl svůj kořeny. Já jsem celý život čekal jen na tuhle chvíli. Když jste se tím uslyšel, já musím být včas doma. Ten musíš okej a mu zavedli lesy, když nám přijde zahrát biliár. Tak to jenom. Na to ne, je to můj nejlepší přítel, takže... No já jsem tvůj nejmilejší přítel. Můj nejmilejší bílý. Promiň to, jo. Dobrý, je to spraveno. Co jste s tím udělali? Otevřela jsem kapotu a vyleštila ji. Já se podíval na zadku a upravil. Super. Když se sejde dřevěný, to má už 6 kg na hodinu bolest. A pak chodili na zmrzku, na doby ano, tomhle a jiné svatové věci. Co to povídáš? Jde jako kotě. Kotě, který vykoupí 10 krabiček denně. To je jako ve starý mafiánský komedii. Jana, nemůžu se na ten šťouk soustředit. S tím diamantovým pektrem nedám správnej balans. On to je nádhera. Parejo, samotnou otázkou ženu pěknej bal. Nevěřil bych jako tvorné sexuální vrácenosti se musel předvést, aby ho dostal. Myslím, že věděla. Seznam se. Já? Marcie. Co my neuděláme pro pravoulá? A pro prachy. Tady to je. Kde jste sakra byla? Ještě jsem vezla lámu do Neverlandu. Kde sakra myslíte, že jsem byla? Pane Beverly, vás to je tady tázat, je to soulevu. Díky, srdíčko. Myslela jsem, že piješ ostřižinový čusík s rozpuštěným masínem. Měla chutí. Počkej, jak to víš ty? Jen co? No tak. Jsem ve svý práci dobrá, přestaňte mě buklerovat, dámo. Co je? Nic co. Jen se koukám na východy. Máš druhou. To je všechno, co jsem našel v autě. A tady je těch tvých 150 dolarů. Jo, neboj se, našel. Prodal jsem ho rodině s velkou farmou. Tak klidně můžeš projít svět a můžeš si hrát, si koupit